na njo jen Štúharec Mikváš, tu druhý, najstarší byl Jakub, ale tu nehráše te Kubo převzať, a tak ho potom tu Mikváš to převzal. A tu si potom, to znamená, on 35 let, tak je on vyše těch 500 krováte, so oženil, moja mať pokazala ze Wotrowa, Dylanec Heinža, to byš je ta najstarša od těch Dylanecov. Je brat, je moci brat Benno, tu njo ponkajše to tyž moje vůku bylo, tu njo to pon do Vitejce ročo šel, to od těch je on nám pokazal, a ty Vitečanské neměl žádné děti, a tak je tu Benno to potom zdědil. Ve vojně byl tu potom tyž jen Polak, kterýž byl do toho níže za Kamiencom, a Peča měl tu 6 mlky, tak jsou to trojce policaje byť zdrbili, také Kostana jsou to byli, ale po nás je on celé normálně, jako svojbně tam sobu, kaž kůže čiladne, po nás nebyše ty žádná čilažaca zva. A tu přes tu srbštinu, tu tyž poměrně spíšně srbsce nauknul, ale znamená, oni jsou se dále rozumili. A k tomu době prajec na konci vojny, jo, tu našim hustor ze úzkostkou upamal, to ja neviem, kako to upam, znamená, že jsem slyšel, a musí na to, co se nás starší tak povedali. Tu je přece za nich stal. A dávají ty jiné příklady, že jsou ty polské núzové živačary potom po vojně špatné o svojich životách povedali, a že se to potom tyž věste konsekventy mělo, to byše, to podle nás byše to opravdu jiný zbožovný případ, to byše tím podle nás.